Zdravím lidi, já jsem Kajkoris, vítám vás u hry Condemned Criminal Origins. Nevím, co bych tomu řekl. Je to hra z roku 2005. No, hrajeme tam vlastně za agenta FBI. Vyšetřujeme vraždy. A tak dále. No tak jo, tak jdeme na to, dáme new game. Dáme to asi na normál, že jo. No, zatím je takový ten úvod, tak nevím, co bych řekl. Jestli nám tato hra bude líbit, lajkujte, odbírejte, cokoliv, pište do komentářů, stížnosti, všechno. Jinak budu přidávat Facebook nově. Od příštího měsíce bych asi natočil. Asi budu natáčet Far Cry 3, potom uvidíme, jaký bude ohlas, budu natáčet Far Cry 4 taky. No, mám to hodně na příští měsíc, no. Teďko to bude ještě takový, že budu dávat videa, ale budu se pokoušet je tam dávat co nejčastěji. Já přes týden nemám vůbec čas. Po víkendu sice jako trošku čas je, ale no, uvidíme, no. Budu se snažit videa nahrávat a dávat na YouTube co nejdřív a nejrychleji. Takže jo, no. Koukám to, ty vole. No, tady podlezem, no, aha. Ještě nemám mobilku. No, vypadá to pěkně. Když se u toho budeme hodně bát, no, tak uvidíme. Už jí celkem bordel tady, ty vole. Tak já se omlouvám, že tam nemám hodzenou ještě češtinu. Teprve včera jsem to nainstaloval. Češtinu tam hodím ještě. Takže dneska by mohly být 2 videa na YouTube. Takže... Tady to je, no. A? Tady, sprejády jenom, no. Ale. A. Jo, koukal, že tady ty ptáčky asi budeme sbírat. Že to je nějaký bonus? Asi. Jsem takhle jako koukal, že to je... Nevím, co za to dostaneme teda, když to se sbíráme. No, tak uvidíme. Budu se snažit to sbírat, no. No, no. Celkem tma? Nesvíte. Koukám, jako celkově tmavý ta hra, jo. Lala.
Koukáme, no, to vypadá dobře. To je taková ta záchodová štětka. No jo. Tady ty figury, proč to tady dali, ty vole. Dětičky bez tváříček, ty vole. To je jak africká reklama na hlad, ty vole. Dobrý, takže dáme téčko, jo. Aha, aha. Jo, takhle. A znova, jo. Jo, a teďko. Jo. A teď by to mělo vyfotit, ne? Aha, já se omlouvám. Koukám, že tady zase není nastavený. Já jsem se na to nekoukal. To je mouse, jo. Ne. No jasně. Fire, takhle, block. A taser. Dobrý, snad to tady všechno už máme. Dobrý. Já se omlouvám, já jsem si to včera teprve to, nehrál jsem to. Takže jsem si to ani nestihl nastavit. Takový masový vrak. Nemá držku, jo. On je celý obarvený. Ninja ksně. Zasni. Jo, to má. Má to přes půlku držky, jo. Ty to trvalo s tím světlem. Aha. Takhle. Má pěkný telefon, ty vole. Exact same MO as the others? Proč nemají tváře, ty vole? Tady ten nemá zase ruce. Tenhle se škrábe na prdeli, ty vole, do prase. Any luck on the mug book searches? I bet the killer has the same mark. No to je čuně. No. Co ještě? Jo, nekuš tam. No, kdo to kouří, no? Smrade. Vypadáš celkově nějaký divně, ty vole. Nemůžu ještě sprintovat, no jo no. No. Ale celkem jakože dobrý, no. Co to? Když tak nevím s těma cutscénama, nevím jestli to tam mám nechávat, nebo když tak napište, já to tam zatím nechám. Teď to stejně nejde asi přeskočit, no ale... Kontroluje, takže my máme za úkol zkontrolovat budovu. Jako sám, ty vole. A zapnout světla, jo. All clear, agent. Sooner we finish up here, the better. Let's go. Takže jo, no tak. Oh, and for Christ's sake, be careful. No, máme být opatrní, no. Agent Thomas, Officer
Ty vole, co to je za čuráka? No. Teď podíváme po ptáčkovi. Nějakým. Tady asi nebude. No. Federal agent, come out peacefully or I will use force. Tebe fucking. Tady asi žádnej nebude. Jo. To budu potřebovat. Štěstí. Omlouvám se, že jsem teďko vypadl z scény. Jsem dostal SMS-ku, jsem musel odepsat. A ty jsi jako... Ty vole. Ty vole. No. Plnej vám dám, ty vole. Jdeme dál. Nebude tady někdo? Nepotřebuju lékárničku. Dobře. Tak. Ty my jsme tady tudy přišli, jo, takže jdem tudy. Tady prohlídnem. Se skrčit asi nejde, tyjo. No, zkusíme sebrat všechny ty mrtvý ptáky. O to teďko vyznělo asi divně, že? Ale musíme hledat ptáky. Jdeme na ptáky. Teď budou nějaký ty magoři, nebo co to je za kretény. Haló? Já nemůžu běhat, proč? Tak ještě dvě. Takže to bude někde ve zdech, ty... No, ty vole. Takže budeme sbírat ptáky a ještě nějaký ty cihly, jo. Jo, tady vlastně skákat nejde, aha. Vandám jak svině. No, tak půjdeme tady. Jo, jde to. Bude tady něco? Ne. Dobrý, no, tady... Teďko... Tam jsme přišli. Tady jsme byli, jo. Takže do pytle se teďko kurňa... Jsem se tady zamotal. Jo, tudy má. Co? Jo ty. Pojď. No, jsi teda jednou švihnul hlava. Pípí. Pípí. No. No. Co to? Ty tady na mě vyletí nějaký debil určitě. Shift to sprint, OK. Já teď nechci sprintovat. Si nechám na potom. Zahleme se. Další takovej. No chlapče, pojď sem pojď. Neboj se.
Proč bych zasíná baterka? Jak já tohle nemám rád, ty vole. Tady něco nebude? Ne, já tam nejdu zatím. To je jasný, že mám jít tam, ale... A teď mi řekněte, kam on, jakože... Teď. No, takže tady nic není. Žádnej ztracený pták. No. A tady si myslím... Tady? Ne. Takže ho nahodíme elektrický... cigareta. Co? Ne. A tady to je vlastně... Ten... nevím, jak bych to teďko řekl. Asi vrah? No, nějaký jakože... masový vrah, nebo něco takového. V tom stylu. Jo. No. A jsme teďko v prdeli, protože... nemáme... zbraň, jo. Takže... teď budeme dostávat pěkně do držky určitě. No, plná opice. Chci já se tam podívat. A kam vlézt? No. Jako tu tam ještě běháš, ty škvíře, jo, ty vole. Pitítko. Docela jako frajer, no. Tam běháš, ty škvíře, ty vole, to je... Jaj. Jo, ty zmrde. Cítni. Šipko. Ty vole, tak já tě asi stejzru, ty vole. Aha. Tak se jí zaberem. Ty vole, dostaneš hřebíkovku, pojď. Pojď, kam utíkáš? Ty vole, to je parchant. Ty vole. Lékárničku, pomoc. A. Tady nějakýho ptáka. Nope. Nic. OK, jdeme dál. Toto? Tak jdeme rovnič. Nemůžem. Pecka. Tak potom jsem teda... Tyhle se dělá prdel. Pojď. Aha. Pecka. Máme další tu. Co tam je? No, jdeme dál a tady asi nás, koukám, ty vole, dostaneme pěkně do držky. Pač já musím někde splašit. Tady někde bude pták. Já vím, že tady někde je. Tady je. Ale my nemáme lékárnu. Nic není, tak jdem dál. Tady dostaneme pořádně asi přes piču. Bo tady na mě někdo vyletí. Lékárnička. Pecka. Tam máme druhou, kdyby náhodou. A co myslím, asi trubku tam má větší poškození. To není trubka, no. Tam má zase větší poškození tohle, ale koukám, že tady to je rychlejší, no já nevím. Tak zkusíme tohle, no. Tady nic není? Ne. Jdeme nahoru. Jo, a teď už můžeme používat ten taser.
Musíme, co to je? Jo, akorát je to, má to stejný damage, akorát je to trochu hodně pomalejší. Tady to mi přijde docela jakože festově rychlý, no. Ne jako úplně, ale prostě. Kamaráde, ahoj. No. Já bych tam nejradši... Jo, chlápek nás sebral zbraň, že jo? A máme si vzít tady tu sekeru, no, tak pojďte sem. Děkuju ti. No jo, že to má velký damage a je to pomalý, no. Ale tak i s tím se dá dobře. OK. No stay. Ale že bys mi třeba hodil 9 svojí, to nevím. Já to tady mám jak čurák probíhat se sekerou, ty vole. No jo. Kurevský hasič. Ty hajzle. Tak ty si půjdeš pro jednu, pojď. Pojď k tačkovi, pojď. Ty vole. Jeden hajzl. Dole. Dáme step. 3. A máš to. To vypadá, že to jsou nějaký feťáci. Já si teď nejsem jistý. Myslím, že to jsou feťáci, no. Takový ti bezděláci a potulovači, no. A my je tady jakože likvidujeme, no. Koukám, že nám dobře lezou do cesty. Tady tudy se nedostaneme, ale tady ještě očíme. Kdyby tady byl nějaký pták. Já vím, zní to divně, no, ale... Je to mrtvý ptáček, nebudem tomu říkat ptáček. Nebo pipí, nebo já nevím. Pipí. This is my pipí. No, pojď. Jak zasvítil, ty vole, parchant. No, máš vyražený zuby. Co teď? Nebudu to zdržovat, protože bych tady byl s ním dlouho asi. Ten chtěl asi přispět na jídlo. Ty vole! To je píče. Teď jsem se olek, ty vole, a tuto hraju teďko ve dne, jakože jo. Takže není taková ta atmosféra k bání se, no, ale... Já jsem čurák, já se leknu i ve dne. Takže jo, my jdem asi tudyhle. Ne. Ty vole, ještě, že mám ten taser, ty vole. Jsi mě asi posral. No, teď se sem ale... Ty pičo, zase. Ty vole, já jsem hroznej posránek asi, ty vole, to je... No, aspoň bude sranda, no. Teď nevím přesně, co budu říkal, protože já anglicky umím úplný prtakulový. Něco si přeložím, ale nevím. Něco mu říkal o zbraní, to jsem tam pochytil, no. Takže jo, dokončili jsme misi. Já nevím, já asi to teď ukončím. A budu to dělat asi
takhle pomyslíš, protože ty mise zaberou nějaký ten čas, že jo. No, našli jsme 3 ptáky ze 6 a 2 nějaký metal, to je železo, železný nějaký ty cihly, nebo co to je. 2 ze 3, no, tak to jde, to jde. Jo, a ještě tady měl být bronzový pták. No a něco ještě jsme měli splnit. Takže jo, já to tady asi ukončím. Ono to má takových asi 15-20 minut možná na nejvejš. No, pokud se vám tahle hra líbila, určitě odběr, určitě like. Napište mi, co byste chtěli vidět, co bych měl teoreticky natáčet, protože já nevím. A no, uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, čau čau.